感触で、でそれがまあ、マリシャンまたはイフカ、こうねまだ一回するの。それとでもなってるところだけ。Et c'est au bout de la semaine dernière. Et c'est au bout de la semaine dernière. Ça là, à nous et chaque français. Français qui est venu na vojnu, na do Brna, a předtím, než odejde, tak se s ní sejde rozloučit, ale Liza ho odmítne a vyžaduje, protože už pro Marišu má nachystaného jiného ženicha, toho mináře Vávru. Mariša si ho musí vzít i přes to, že nechce, tak se s tím otcem pohádá, nakonec si ho ale stejně vezme. A mlinář si ji bere jen kvůli jejímu věnu, protože může jen vytvořit. To manželství není šťastné, mlinář má bratra čas v hospodě a nevěnuje se jí ani, ani jeho dětem. Nakonec Marišu i věn. Maršiným otcem vyhalený nakonec soudí o jenom. Lizal si všiml toho, že Mariša tam není spokojená, všimne si své kdy a chce, aby se Mariša vrátila zpět, ale to ona už nechce, protože je na něj naštvaná a nechce mu odpustit. V dvou letech se vrátí Francek a chce navštívit Marišu, tak za ní přijde mlýna a začne jí přemlouvat, aby s ním utekla do Brna. Ona však nechce, protože se bojí Anny. Francek potom přijde do Brna, Vávra ho postřelí a to Marišu donutí k tomu, aby Vávrovi nasypala ráno je do kávy. S tím něco o těch autorech, že bratři Vrštíkové jsou to... Můžu se jenom zeptat, ta Mariša sypa Lizovi jedno kávy, No, nechce. Ona byla zoufala, nebo zoufala. Se udělala to, protože postřelil toho z Pramska, který zůmoval. Tak, ale ona s ním v té chvíli chce vejít, a předtím nabízí, že ať s ním odejde. No, oni nabízí, ale ona nechtěla kvůli tomu, že se bála Andy, kterou zůmoval. Vilem a Alois Mrštíkovi jsou to čeští spisovatelé. Jejich díla jsou zaměřená na realisticky až naturalistický život na moravské vesnici. A konkrétně na jaké vesnici? Kdo se vyhledává? Nemyslím jméno vesnici. Oblast. Národnosti. No, no, Moravě. No, ale kde? Na Moravě v Krkonoši. No, Brna ne. Jaká oblast to je? No, na Hané. No, na Hanácké vesnici. Jsou speciálně nenažraní Hanácké vesnici. Mezi jejich společná díla patří Mariša, Slovíková sbírka Pavlinova Iša a román Rok na vsi. A vyrůstali mezi byli čtyři bratři. Jejich otec byl hudník a jejich matka Švadlena. Vilém studoval gymnázium v Brně, potom byl učitelem a Alois studoval učitelský ústav. Učitelský ústav studoval v Brně a Vilém potom studoval gymnázium v Praze, poté chtěl, měl rád malovat a chtěl jít na uměleckou školu, ale nešel na ní, protože